Čau, je tady bezvůj převod. Rychle. Tak. Čau, je tady bezvůj převod. Vítejte u dalšího videa. Dnes to je na hru Left 4 Dead. A tedy dáme si jako začátek, dáme si hra pro jednu hráče, dáme si The Paris. Paris, jako já. Dáme si normální, dáme si kouče, za to rád hraju. A jdeme na to. Takže. Venu se to celkem seká. Takže já jenom počkám. Zatím teda. Nebojte, dám tam hudbu. A jak vidíte, mám tady ještě kameru, takže i mě vidíte. Ano. A koukám, vidíte teď na kameru, teď jako sem koukám. A já mám kameru tady, jako prostě doprava. Jdeme na to, guys. Beru si určitě a tak so, let's go! Fuck yeah! I'm joking. Reloading! Já hned než něco udělám, já si vypnu zvuky, pardon, ale já prostě musím, tak jsou je, jdeme na to, já se tam dám hudbu, takže, a jako můj komentář, takže nebojte, že jako budu jenom mluvit já, bude tam nějaká hudba, to už někdo je, ne, takže jdeme tudy, nebo kudy, já nevím, co tady vždy popědu, vyjde, ne, jdeme. Tak tady asi fakt ne, tak asi tam, jak oni šli, tak asi jo, no, protože, jestli. No dobrý, tak jako my jsme se, my jako nezne, jestli tady ne, kudy, je tam nějaký ten, zaseknul boomer, ok, fuck sek, dobrý, to je teda Charlie, sakr, Dobrý. Sap. Fuck, no. Dobrý. Jo. Takže, OK. Let's go. Teď s tím obrněným blbečkem. Takže tak. Bacha, ne. Takže tady zničíme. Bum. Tady je takových lidí. Dem. Bum. Au. Bacha, ty vole. Klasicky kryté areně, tak tam přijde něco přes 7 000 brněnských fanoušků. Nezbudete mít tu převahu proti spartanskému fanoušku, na to je celé 20 000, takže já to využiju. Jestli slyšíte, jako tady si taky to hokej, které udávají, kometa Brno Sparta. Tam to vědět. Jak je to možné, že člověk, který je v Brně, fandí Sparta? Tak člověk se tady bohužel narodil, rodina fandí je z Prahy. Já jsem se rád, že bohužel tady nebo vodí, já jsem za to rád, ale to srdíčko mi tahne spíš na ty Čechy, bohužel někdo musí platit nějaký poplatek za bydlení, já jsem spokojený s bydlením tady, ale srdíčko je spartianský, kdyby hráli v kuličkách. Takže tak. A teď ještě jednou,
je tady hodně lidí, nebo hodně zombíků spíš, a já mám jenom mačetu, což mě fakt štve, protože mačeta je, jako, hodí se, ale, jako, lepší by byla nějaká, jako, zbraň, která tady, a tady prostě nic není, a tady, jako, je trošku horda těch zombíků, ne, pomoc, guys, pomoc, díky bohu, ale jako budu mít hodně kilů s tou sekírkou, mačetou. Strength, yeah. Ty přemýšlím kudy, protože tady, jo, dobrý. Jo, další zbraně. Bylo jenom proč brok. Není tady automatika. Tak. Tak my jsme samozřejmě horší podmínky ráno, protože nám to začalo trošku snížit nebo prchávat, nebo to bylo. Takže Bacha na to. To tady je těch zombíků, to je hrozný. To je prostě... No, oni na mě prostě zapomenou, že jo. No a potom dopadne to. Jo. Tak. Odrajín. Jo, ok, ty nejtry lékárnička. Dobře. Co to tady? Je, panev. Jo, lékárnička, super. Že tak? Takže jo, já to asi dělám na části, teď přemýšlím, že to udělám na části, protože tuhle kapitolu bych chtěl dohrát a prostě tak, že jo, tohle bude ještě na části, takže zavřeme a tedy potom budeme tedy pokračovat. Takže pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, budu moc rád i za odběr, dejte komentář a tak a mějte se a čus.